ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 29, 33, 59, 39, 15, 46, 30, 75, 4, 80, 41, 64, 79, 19, 11, 54, 49, 1, 8 a číslo 63. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 3, 4, 4, 1 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.